ještě jednou dobrý den. A dneska v podstatě budeme řešit tu úplně klíčovou záležitost z hlediska programování pro GISy, protože vytvořit si program v normálním, v tom Visual Basicu, ve kterém to děláme, to je věc, kterou byste měli umět. A teďko, minulou hodinu jsme si trošku probrali ty reference, že jo? Ale teďko naším úkolem je jako napojit vás na to prostředí toho GISu. A na to musíte ty těm ARC objektům trošku rozumět. Takže co nás dneska čeká, v podstatě trošku úkrok stranou. Budeme se učit rozumět Object Model Diagramu, což je způsob, jakým vy získáte nápovědu k těm všem DL knihovnám, které tam existují. Já jsem se ještě nenahrál úplně nejvyšší verzi té prezentace, takže tam máte jiný obrázek, než mám já teďko. Abyste se dostali k tomu samému, k čemu já se dostanu tady na to kliknutí, tak pokud se budeme bavit o ArcObject SDK, zadáme-li do Google, tak vám to nabídne ten help taky, ArcObject SDK for .NET, je potřeba teda vybrat pro .NET, ArcGIS Resource Center, kdybyste hledali víc. Tohleto je to starý, což platilo do nevím verze 10 kolik, ale i tady se dají najít ty informace přes API reference. Takže do 10.5 to platilo, teď tady se to jmenuje SRI Support ArcObject SDK. Od té 10.6 níž. A tady se dostáváme teda na to novější. Já když se přepnul na tu 10.1, tak se dostanu zpátky na ty zelené stránky. Vy máte aspoň 10.6, je to tak? Tak budem pokračovat na té verzi 10.6, 10.7. Ono se tam zase tolik nemění, jo? Už z principu toho, jak jsme si říkali, že jednou definovaný rozhraní musí zůstat, tak maximálně se to rozšiřuje, jo? Tak. Já jsem si tady teda zapnul třeba tu 10.7 a tuším, že Knowledge Base je to, kam bychom měli jít dál. Tady jsem ten pořádku. Tady ten web help. Se do toho krásně zamotal já, protože product support by to ještě mohlo jít. Co potřebujete? Dostat se tady k tomuhle tomu ArcObject namespace, což já si můžu odevřít tady tím, ale to je v podstatě novější verze tady těch zelených tabulek, je to úplně stejně organizovaný. Takže důležité je, abyste se k jednomu, buď to tady k tomuhle, nebo tady k tomuhle dostali, jo? Když si odevřete libovolný z těch object model diagramů, který si budeme ukazovat, například jako první budeme pracovat s ArchMapem, takže si tady najdu ArcObject namespace, najdu si ArcMap a tady si najdu, když bych to roztáhl, tak to tam bude vidět, že to je ArcObject object model diagram, tak tenhle je relativně jednoduchý a vidíte, že tady mám tu legendu. Ta legenda bude u všech těch diagramů stejná. Pojďme si říct, jak to číst.
pokud je to ve 2D, není tam tady jeden z těch stínů, tak to znamená, že to je abstraktní třída, která se nedá vytvořit. Vidíme tady, že máme ta rozhraní, to jsme viděli už minule, že se značí těmi lízátky, jak oni tomu říkají. Tohle to je popsané rozhraní, tohle to je rozhraní, které je v těch objektivních diagramech popsané někde jinde. Pak tady máme další třídy. Třída, která se může vytvořit sama o sobě, a třída, kterou může vytvořit, být vytvořena jenom jinou třídou. Příklad takovéhle třídy, dejme tomu, že tohle je tabulka, můžu založit create table. Tohleto je třeba řádek v té tabulce. Takže já nový řádek můžu vytvořit tím, že z tabulky dám add row, přidej řádek. Takže tahle může být vytvořena jenom jinou třídou. V tomto případě nějakou obecnou třídou object by to, dejme tomu, bylo, vytváří se ta instanciace, tohle je ta instanciační tvořivá vazba. To není až tak typická záležitost vazby, kterou tam vidíte. Ty vazby, které tam vidíte hodně, jsou tyhle, dědičnost, které budete teda potřebovat k tomu, abyste byli schopni, když uvidíte konkrétní třídu, tak zjistit, která rozhraní ta třída všechna má, to znamená, musíte po té inheritance vazbě směrem nahoru, například. Potom tady vidíte popis toho jednotlivého rozhraní, kdy tam máte read write a vlastnost, která je předávaná referencí. Naprostá většina všech předávaných vstupů se předává hodnotou. Ta reference je tam zase pouze ve velmi výjimečných případech. Takže teď bychom měli umět základním způsobem číst to rozhraní. Aby jsme se to naučili, tak já vám tady pošlu dvě. To vlastně budete vidět tady na té tabuli taky, na tom dataprojektoru. Máme tady nějaký základní object model diagram, relativně si myslím asi jednoduchý. A pojďme se teď kouknout na to, co tam vidíme. Vidíme tam nějakou abstraktní třídu, podle toho, co jsme si říkali o té legendy. Je tam. Jaká to je? Abstraktní třída je ta, která je, nemůže mít žádné objekty. A tady jako z třídy provincie už nevedou žádný další. Takže ta by neměla být abstraktní a není, protože tady má teda doplněno to, jako ten 3D boxík. Ta abstraktní třída je to municipality, jo? Nějaká úroveň veřejné správy. No jasně, to už si potom, do toho si správě, proto to máte na papíře, abyste si to mohli dělat. Abstraktní třída. Jo. Která třída musí být vytvořena jinou třídou? To znamená, musí tam mít tu vazbu, tu přerušovanou vazbu, že jo, s tou šipkou. Která třída, nebo objekt které třídy může být vytvořen jenom z nějaké jiné třídy, asi z nadřízené v tomto případě. Co tu máme za třídy vůbec? Máme tady stát, nějakou provinci, město, vesnici, větší město, vesnice, město. Z hlediska toho UML modelu, tam musí být ta přerušovaná čára s šipkou, tak to je tady, že jo, tak která z těchto dvou tříd asi bude ta, která se musí vytvořit pomocí jiné třídy. Ta bílá. Ta bílá, ta provincie.
Jo? Provincie může vzniknout jenom v rámci nějakého státu, že si nějaký stát získá provincii někde. Nemůže ta provincie stát sama o sobě, protože by byla státem. Jo? Je to datový model, tady je to naznačen takhle, mohli bychom se bavit, jestli někde geopoliticky něco takového nevzniklo, ale to není úplně, úplně účelem. Všechny ty ostatní třídy, které můžou mít objekty, tyhle ty, tak ty se můžou vytvořit sami o sobě. Svrchovaný stát, může to vzniknout město, vesnice, že jo, tak dále. Tak. Teďko spíš jenom okomentuju, tady tuhle záležitost, to je něco, čemu se říká červí díra, se kterou se tam potkáme. Ta skupina těch arc objectů je v podstatě jenom jedna. Ale protože by se to nevešlo jako zkreslit na jeden papír, nebo by byl strašně veliký, tak se tam kreslí tahleta, ten kruh nebo elipsa, říká se tomu červí díra. A říká, že tady s tou třídou country existují nějaké třídy, které mají určitý vazby na tohletu třídu. A je to teda třída political party and leader na nějakém jiném object model diagramu, který se jmenuje politics. Když se podívám na ten web, tak tady to vidíte taky, jenom abyste potom byli v obraze. Tak, tohle to je ta červí díra, která říká, že tady mám třídu MX Document, kterou mám hledat v ArcMap User Interface. Když my se za chvíli dostaneme, že tady je ten další dokument, že jo, ArcMap User Interface. Teď se podíváme sem a tam někde, až se nám to načte, uvidíme tu třídu MX dokument, kterou teď zase budu složitěji hledat podle toho tady. Tak to je to, jak ty červí díry fungují. No. Pojďme zpátky. Minule jsme si říkali ten polymorfismus. To je to, že jedno rozhraní se vyskytuje u několika tříd. Najdete příklad polymorfismu tady v tom diagramu. To znamená, že jedno rozhraní najdou u alespoň dvou tříd. Je tam takový rozhraní? U města vesnice co? To znamená, tady to I municipality, to rozhraní je jeden tady těma třídama. Stejně jako rozhraní I government. A ta vláda, dejme tomu to obecní zastupitelstvo, prostě bude jinak vypadat v Plzni, než v Třešticích a než v Čižicích, prostě v nějakém, jo. A, takže teď nemyslím, že tam budou jiní lidi, ale že tam budou jiný počty zastupitelů a budou tam platit jako trošku jiný obecní pravidla. Takže tady je to abstraktní, že jo, tady jsou nějaký základní pravidla a tady každá ta třída to může implementovat rozhraní různě. Neměli bychom zapomenout na to, že asi nějaký government by měl mít i ten celý stát, že jo. Když se podíváte tady, tak ono tam má to i government. A takže vy vidíte, že ten polymorfismus nemusí běžet jenom po té generalizační vazbě dolů. Ale vy to můžete použít i u jiné třídy. No? A pak to tam musí teda explicitně být naznačený.
Po podivu většinou teda studenti najdou dvakrát to e-government tady a zapomenou na tu dědičnost. Jo? Jste to vzali obráceně. Tak to je vidět, že každý ročník tomu přistoupí. Dobře, máme polymorfismus. Já tady ještě okomentuju to, že jste si už asi všimli, že ta rozhraní začínají tím ičkem, což se čte jako I, ale je to interface, government interface village, jo? Já. Tak, když se teď podíváme na tu provincii, zkuste mi vyjmenovat všechna rozhraní, která tato třída implementuje. Tak kolik jich tam je minimálně? Minimálně jsou tam dvě ta rozhraní. iProvince a iGovernment. A vzhledem k tomu, když teď se musíme podívat na ty vazby toho zbytku. Tady to říká, jo, jako můžu mít jenom přirozenou, založenou nějakým státem. A tady mi to říká, že ta provincie is composed of, je složena z nějakých samospráv, které tam jsou. Ale nemáme tam žádnou generalizační vazbu, to znamená, žádný další rozhraní tam tomu jako nepřísluší. Když se podíváme naopak tady na tohleto třídu, tak je potřeba se podívat po té generalizační vazbě nahoru, což znamená, že to implementuje nejenom tohleto, ale i to i municipality a i government. Jo, takže jo, ještě jsem chtěl komentovat tady. Tady vidíte rozhraní i municipality. A tady je schválně zmíněno ještě rozhraní municipalities, které vůbec v podstatě nemá tamhle s tím nic společného. Je to opravdu jako rozdíl k tomu, že se tady u toho provincie to ukázalo, že se tam doplní to S, naznačí se tím možné číslo. A je to rozdíl, protože tohle bude spravovat nějaký seznam, nějaký list těch jednotlivých municipalit, tohle list provincií. V ArcGISu potom, v ArcObjectech IMAP jsem na konkrétní mapě, IMAPs jsem na seznamu map v ArcMapu, podobně to je s vrstvami a s celou řadou dalších věcí. Skutečně jako je třeba dávat bacha na to jednotné množné číslo, dostáváte, vy to zjistíte potom. Vy lezete na IMAPs a hledáte nějakou metodu a ona tam není, protože to rozhraní má jiný metody a funkce. Metody a vlastnosti, pardon. Jinak to je asi lépe vidět na tom předtím. Metoda je s tou šipkou a vlastnosti, jak jsem ukazoval, jsou s těma, tomu říkají někdy činky. Tak. Dobře, a teďko by nás čekal takový trošičku už praktická věc. Vy vlastně nejpozději tady přes tenhle ten link se dostanete na ty zelený arcobjecty. A říkám, pro ty ukázku je to fakt jedno, na který verzi to děláme, protože ty základní arcobjecty, které si budeme představovat, jsou pořád ty samé. Já to úplně nebudu dělat tady podle té prezentace, to je jenom jako záchytná, abyste to potom viděli, takže já se teď k tomu zdovolním sednu a podíváme se na ty arcobjecty na tom webu. Vrátím se sakra kam? Takže tady máme tu aplikaci. Ta aplikace, to je to, co se mi pustí, když spustím nějaký program. To může být takhle. V tom ArcMapu je to ArcMap. Ale může to být Word, může to být Arcatalog, může to být grafický editor. Obecně, v obecní rovině v těch Windows je to tak. Tady máme teda
prázdnou aplikaci, teoreticky, když si odevřu Word, tak můžu mít, já když si pustím Word, tak mám aplikaci, ve které není otevřený ani jeden dokument. To je ta iApplication a je to nějaký Word a to jsme někde mimo než to. Když si pustím Markweb, který mi bude trvat hrozně dlouho pustit, tak mně se tam rovnou načte prázdný dokument. Prázdná mapa. Jo? To je ten rozdíl, že zatímco v tom Wordu vazba aplikace a dokument v té aplikaci, tak může být 1:0, může být 1:1, může být 1:n, protože můžu mít víc dokumentů. V ArcMapu je to vždycky 1:1, protože tam vždycky právě jeden otevřený, nemůžu jít víc a nemůžu mít žádný. A ten dokument je tohleto, MX dokument, jako mapový dokument. A vidíte, že co já tady jako s tou aplikací jako takovou můžu, nemůžu toho příliš moc. Mám tady nějaké vlastnosti, můžu mít caption, to je většinou, když... No, možná mohli bychom to vyzkoušet, co to pak udělá. Název je ArcMap pravděpodobně, že jo? A jsou tady nějaké vlastnosti, nevím, jestli vypnu Visible, tak jestli najednou jako ArcMap nevizí, nevím. Ty jsem si nikdy nehrál, my v podstatě prakticky hned jdeme k tomu dokumentu. A dokument mi říká, milí uživateli, vývojáři, je to teda v tom ArcMap User Interface. Takže já tady musím najít, že jo, kdyby to bylo, vidíte, že toho tady jako je relativně hodně, jo, my se budeme pohybovat jenom v několika z nich. ArcMap User Interface a první, co se dívám, je tady ten namespace a říkali jsme, že MX dokument jsme našli tady. Tak. A MX dokument tady má celou řadu, jestli to musím ale odevřít takhle, protože já budu potřebovat překlapávat pořád tam a zpátky, a to bych se daleko nedostal. Jak já jsem se teďko překlapnul mezi těma dvěma programy. Já můžu založit nový dokument, můžu otevřít dokument a nebo se můžu dostat, a to je ten nejčastější, já se dostávám na ten aktuální dokument. Takže já tam napíšu někde, teď jsem to zase zapomněl, myarcmap.dokument a ono mi to vrátí odkaz na existující otevřený dokument, který je tam, jde přes rozhraní iDokument. Jo, to je důležité, pamatovat si to rozhraní, přes který já tam jdu. Teďko jsem tady, MX dokument. A to rozhraní iDokument já tady ani nemám popsané. Já vám pak ukážu, kde se jako relativně snadno k tomu dostanu. No, tomu popisu toho rozhraní. Ale většinu z těch věcí, protože to je nějaký obecný rozhraní dokumentu, tak to nemá příliš metoda vlastností, se kterými bychom chtěli pracovat. Ale já chci vědět, že to je mapový dokument. To znamená, že já s tím chci pracovat přes to rozhraní IMX dokument. To je tady protažen, to znamená, že to je to popsané rozhraní tady. Jo? A to má takovýhle set metod. Kam já bych si chtěl dostat jako dál, je buď to na mapu, v ArcMapu, možná už mi nabije, v ArcMapu, já tam těch map můžu mít víc. Mapa to je to, co se jmenuje Layers. Já, když jsem dám z data frame, tak sem vkládám další mapu. Jo, takže tohle bych mohl pojmenovat jako map 2 a tohle by bylo map 1. A teď každá mapa má nějaký vrstvy, si tam můžeme za chvíli přidat. A o co jde? Když já půjdu na Focus Map, tak já získám tu aktuální mapu, ale která to je, která z těchto dvou, už tím, která to bude.
jednička. To je to ta dvojka. Protože to je to, čemu tady, tady se to klikne jako na Activate. Je to ta, která je vytažená tučně. To teda myslím, že tady tohleto, jo, mělo by to být, protože my tady teď jako nevidíme, když sem přidám, držte, sem přidám nějaký, jsme to řešili z PDB, tak sem dám, do mapy jedna dám kraje a sem dám třeba jenom stát polygon. A jo, tím, že se překlapám, tady se mi nic neděje. A když dám aktivovat, tak se mi to překlapá na tu druhou mapu. No. Naprostý většině případů Farquebu máme vždycky jenom jednu tu skupinu, bez tady jednu tu mapu. Ale jenom abyste tušili, že teda i tady může těch map být víc. A na to se dostanu právě tady přes to IMAPS. Jo, jak jsem říkal, že záleží na tom, jestli jdu přes IMAP, dostávám se na vlastnosti konkrétní mapy, anebo se dostávám na IMAPS. Aby to nebylo jednoduchý, jo, tak v ArcGISu to ještě funguje tak, že já můžu mít žádnou, anebo maximálně právě jednu aktivní vrstvu, vybranou vrstvu, selected layer. Což je buď to tady to, ale v tuhle chvíli už je to tady, bych ji nevidím v té mapě, ale selected layer je tady to, ty kraje. Jenomže selected layer, jak může být jenom jeden, tak vy ho nenajdete vůbec pod mapou, ale vy se na něj dostáváte rovnou tady z toho AMX dokumentu. Selected layer, jo? Tohle to je třeba jako si trošičku osahat. K tomu selected layer se vrátím za chvíli. Zatím půjdeme po té focus map a zkusíme se dostat na nějaké vlastnosti mapy. No. Teď jsem vlastnosti mapy, focus map, tak to IMAP asi bude souviset s třídou map. To tady je jako naznačené. A tady já už musím do nějakého dalšího assembly, do nějaké další složky tady tohleto. Se pozavírám ty věci, co jsem tam měl. Navíc, to si tam ještě nechám ještě. Jo, pardon, jsem tady jsem. Takže chci karto. A odevřu si tady to PDF-ko. A tady už mám tu mapu a vidím rozhraní IMAP. A co já tady můžu dělat z těch vlastností, můžu si přečíst, že jo, Area of Interest, teďko nechci probírat úplně jako všechny, ale můžu se dostat na jednotlivý vrstvy mapy. Layer, jestliže já vím číslo té vrstvy pořadí v mapě, tak se na to dostanu, na vrstvu, jo? Takže layer, a teď bacha, jednou to začíná od nuly, jednou od jedničky, no to tam tak jako není úplně to. Já mám pocit, že zrovna u to mapy jsou číslovat od nuly a vrstvy od jedničky. To se pak musíte jako podívat na dokumentaci. A potom to řešíte teda tady přes ten index. Můžete zjistit, kolik jich je, tím pádem si můžete postavit for cyklus, kterým to projedete, že jo, až do počtu nebo počtu minus jedna. A zase tady máte layers, který vám to dá jako list. Přes layers byste se na ten layer taky jako potom ještě dostali jen. Takže máte spoustu možností, jak se dostat k té vrstvě. Budete-li hledat vrstvu konkrétního jména, tak můžete hledat jako vrstvu, s kterou uživatel pracuje, budete ten selected layer a tak dále. My si tam potom v tom příkladu tuším, jak hrajeme s mapovým měřítkem. Bacha na to,
abyste to měli aktivní, tuhle vlastnost, musí tam být nastavený souřadnicový systém, jinak s toho měřítkama nemůžete pracovat. To víte v GUI, ale jako do toho apička to má ten samej, to samej dosah. Jméno té mapy můžete měnit, což je to, co jsme si tady, co jsme si udělal map 1, map 2, že jo. Nastavení referenčního měřítka. Přidat, pak tady máte přidat vrstvy, můžete smazat vrstvy z té mapy, pracovat prostě s tou mapou. My teď se vrátíme vlastně o krok zpátky a půjdeme na ten přes iDocument půjdeme na selected layer. Layer, což je nějakého rozhraní iLayer. No a teďka už nám to jako moc nepomůže, protože tady nemáme naznačeno kudy dál, tady z tohohle toho. A právě proto já jsem tady vybudoval teda takovouhle ukázku, kdy byste měli z tohohle toho, když zapomenete, tak jako aby vás to nakoplo kudy. Teda z application jdeme přes document, přes rozhraní iDocument, jedeme na MXDocument, kde pracujeme teda s tím jiným rozhraním, že se tam musíme přehodit na jiné rozhraní, jo? To je ten query interface, se zeptáme, na kterým jsme a přehodíme se na nový. A z toho dokumentu teda, buď to jdeme přes tu focus map, to je to, co jsme ještě dělali, jo? A nebo přes ten selected layer. A tady už rozvíjíme, jak si ten layer víc. A tady, jo, to už jsme daleko. A tady my se už nedostaneme k té informaci rovnou. Dobře, tak pojď, já si jako tuším, kde to bude, ale nevím-li to, tak já tady předvedu to samé, co jsem dělal do teďka, akorát jiným způsobem. Začínám na ArcMapu, koukám se na třídy, který to má. Tady je jedna jediná třída, application. A teď já v podstatě celý ty PDF, co jsem tady ukazoval, vůbec nepotřebuju a můžu si tady jenom přes hypertext proklikat. Ale mně pořád přijde, že ty PDF vám dají nějaký jako trošičku vhled, co s čím souvisí. Jo, proto je tam ukazuju. Pro tu rutinní práci už je pak potřebovat nebudete, ale když se pak budete potřebovat podívat na nějaký širší kontext, širší souvislosti, tak je dobrý o nich vědět. Jo? Takže já teď předvedu to, co jsme dělali v PDFkách tady tím. Aplikace má milion rozhraní. Ale tohle to už vám úplně nenapoví, kterým tím rozhraním chcete jít dál. Jo? Takže když se bavíme o tom PDF-ku, tak to vám říká, milí vývojáři, to hlavní rozhraní asi bude iApplication, jo, proto ti ho tady popisujeme. To je ta výhoda těch PDF, že vám vytáhnou to podstatné. Takže dobře, OK, já se podívám na iApplication. Tady mám iApplication, teď tady mám popis toho, co všechno to jako umí. A krom jiného to umí ten dokument. Takže já jsem byl na třídě, přesunul jsem se na rozhraní a teď se budu přesunovat zpátky na třídu. To je docela dobrý vnímat, protože tady, když vidíte ten framework, tak tady vidíte interfaces a pak tady máte classes a on mi to bude přehazovat prostě z těch složek interfaces do classes a obrácení. Já vždycky z třídy na třídu musím přejít přes nějaký rozhraní. Takže aplikaci iApplication, to má vlastnost, že mi to odkáže na nějakou třídu dokument, ale přes nějaký rozhraní, když já si kliknu dokument, tak se dozvím, že k tomu už můžu přistupovat přes iDocument. Dělám ve Visual Basicu, to znamená, koukám se primárně na ten Visual Basic, když tady ty odkazy asi mi povedou zase oba stejně. iDocument, OK. Teď jsem
zpátky na rozhraní, to má nějaké vlastnosti, nějaké metody. A to rozhraní je implementováno na těchto třídách. My pracujeme tady s tím mapovým dokumentem, ale stejně tak to může být dokument v Arkatalogu, v Arkscéně nebo v Arklu. Jo? Takže tak jako vždycky u třídy vidíte, které rozhraní pro ně existují, tak u rozhraní vidíte, na které třídy to rozhraní implementují. Takže jdeme do MX dokumentu a krom toho rozhraní iDokument, který nemá tolik těch nebo ty vlastnosti, které jsem hledal, tak to má tady zase milion dalších rozhraní a já tady už musím trošku vědět, co hledám, to znamená, chci ten iMX dokument, jo, který jsem zmiňoval. A ten má ty vlastnosti, které potřebuju, to znamená konkrétně jednak je tam ta focus map, kterou jsem naznačoval, do těch prostředí, ale tuhle cestu nebudu. Ale krom jiného je tam ten selected layer. A teď se dostávám na selected layer a ten má nějakou obecnou, nějaký obecný rozhraní, pardon, iLayer. A iLayer interface, já bych teď teoreticky měl vidět, že se to nachází v tom karto. To znamená v tom samém, co byla ta mapa. A tohle jako je trošičku těžší na pochopení, ale já jsem se tady zatím pohyboval vlastně jenom mezi třema těma názvovými prostorama. Byl to ArcMap, to je to první PDF. ArcMap User Interface, druhý PDF. A karto, to je třetí PDF. Šumaria. Jo, víc jich tam fakt otevřených nemám. Proč vám to ale ukazuju? Protože tady to zjistíte, pod co to rozhraní patří. Byť je to jako nepřehlednu v tom stromu. Ale vy jinak jako tady v tom PDF-ku nevíte, kde ten iLayer hledat. Nevíte, v kterým z těch 60 nebo kolik tam je. Proto jsem vám to ukazoval přes to proklikání. Teď když víte, že to máte hledat v tom karto, řekne OK, to je tady tohleto. A teď tady mi ale přijde, že to nikde není. A kdybych se přiblížil, jak nejvíc to jde, tak to tam fakt není. Ale to je totiž tím, že ono to má víc stránek. Takže teď se jako postupně dostáváme k tomu, jo, že fakt je toho jako hodně. Ctrl+F i layer. Když vím, že to tam je, tak to můžu začít vyhledávat. Vidíte, že tohle to mi až tak nepomůže, protože ono je to tam často jako volaný. Ale já mám pocit, že na straně 2 bych se k tomu měl dostat. Teď jsem na straně 1, že vlastně. A tohle to bohužel prostě musíte už jako vědět a nebo ho najít. A teď teda ještě pořád, já to pak zvětším, no, jenom jako teď pátrám, já si myslím, že to bylo na straně 2, nevím, to. Jo, strana 3 to je, pardon. Strana 3, úplně nahoře, je vrstva layer. Vrstva, třída layer, pardon. Podotýkám, že ta třída nemá žádný objekty, to je abstraktní třída. Jo, je placatá, není tam žádný. Přesto, proto tady je napsáno, že to rozhraní iLayer je iUnknown.
nevím, co držím v ruce, ale přesto to má jako vlastnosti, které já můžu číst a můžu je dokonce i měnit. Protože to rozhraní je pak implementované nějakýma podřízenýma třídama. A není implementován na úrovni té abstraktní třídy. Protože jestliže se bavím o vykreslení rastru, tak to prostě vykresluji jinak než vektor. Jo? A z vektoru vykresluji jinak bod, jinak linii, jinak polygon. Takže ta implementace musí být různá. Přesto jsou společné vlastnosti, jako třeba je ta vrstva viditelná, ano nebo ne, že jo, tady tohleto. Je správná, je validní, je propojená na data pravděpodobně, to už teď se trošku dohaduju. Je tam nastavený nějaký nástroj, nějaký pipy textový, že jo, spatial reference, název té vrstvy, minimum, maximum, měřítko, ve kterým to můžu zobrazit. To jsou všechno věci, které můžu pro raster nastavit úplně stejně jako pro vektor, když jsou to ty společné, a proto je to ILR vytažený nahoru. A teďko nastává další legrace, co trošku zase oddálí. Kdybychom, řekněme, se chtěli dostat na vektorová data, jo? Tak je to, tady mám tu svoji generalizační vazbu a já běžím někam po ní dolů a teď vidíte, že se mi to tady rozbíhá na celou řadu věcí, katastrální, kompozitní grafický, kompozitní grafová vrstva, map server, rest, sublayer, je to tady spousta. A musíme trošku hledat, musíme pořád jít po té vazbě, table layer, raster layer, feature layer, base, tohle to bude pravděpodobně, ano, a tady jsem na feature layer. Možná vás zarazí tady to, table layer, že je jako nadřazený tomu feature layer. Ale ono je to logický, protože tabulka je obecnější záležitost. Prvková vrstva je vlastně jenom tabulka, která má k tomu přidanou geometrii. To znamená, je to něco jako zesložitěnýho. Tady já můžu pracovat s atributama té tabulky, která má nějaký, potom ještě, tohle to je ještě abstraktní, ale jsou tam pak nějaké metody pro tabulku. Ale pokud k tomu chci přidat i geometrii, tak se musím prostě dostat tady přes tohleto až na ten feature layer. Mimochodem feature layer, to ještě nejsou data. To je to, že mám v ArcMapu tohle. Já si teďko přepnu ty kraje, to nic se vidět. Že tam mám nastavené nějaké vlastnosti. Viděli jsme ty měřítka, že to byla ta jedna věc. Ale můžu si tady nastavit nějakou nějakou symboliku, že jo, já jsem chtěl dát Movilius. Tohle to všechno, to hodně ošklí. To je to, co je k tomu layer. Ale abych se dostal na data, musím dál. Musím na feature class. K tomu se dostaneme asi až příště. Takže teďko jsme se tady z toho iLayer dostali přes tu dědičnost. No? Takže to layer jakoby spravuje jenom ty properties z té jednotlivé vrstvy, které jste tam můžete pochopit. A ty vlastně ty data, které jsou uvnitř, ty vrstvy, jako co mají tu tabulku, tak to spravuje až ten class. Až feature class, jo. Až feature class. Vám se může stát, že jste vzal MXD dokument, zapomněl jste k tomu připojit shapefile, kde tam asi na flashce to přenesete někam jinam. A načtete to, že jo, a teď ono svítí ty červený výkřičníky, že ta vrstva nefunguje. A to je takový to, myslím si, že pak bude to hlásit valid jako false. Ale přenesla jste si tam ty vlastnosti toho feature layer, nebo toho layer, který je buď
už feature layer, nebo je teda star layer, nebo něco dalšího. Ale nepřenesla jste data, jo? Takže ano, přesně tady je to rozhraní mezi feature layer a feature class. No a tady teda jsme na tom, že layer, existuje těch feature layer a jak říkám, v této chvíli to začíná být poněkud nepřehledné, nejpozdější. To je citace z jednoho seriálu tohle, ale to je jedno. Přesně tak. Jde o to, že to těžký na těch arc objectech a na programování pro arc objecty. Není to umět Visual Basic a umět podmínky cykly. Ale vyznat se tady v tohletom v téhle šílené struktuře. Proto jsme to tady probírali takhle podrobně. A já když to ukážu potom ve cvičení, tak jsou to v podstatě 4 řádky nebo 5 řádků kódu, který uděláme. Ale já jsem chtěl, aby jsme věděli, proč to tam píše. Jo? Jo, já to tady mám. Já tu nadimenzuju si svojí proměnou jako i document. To znamená, to je to první rozhraní, ke kterému se dostanu. Pak řeknu, do té proměny mi přiřaď odkaz na můj argument a otevřený dokument. To je tohle. Tečka si dimenzuju další proměnou. MX dokument. Tady je docela dobrý teda tyhle proměny si pojmenovávat furt stejně, protože i ve všech příkladech to najdete takovým způsobem. Jako IMX dokument, to znamená přes jiný rozhraní. A tady říkám, tu novou proměnou, která mi ukazuje na rozhraní IMX dokument, mi svaž se stejným objektem, jako ukazuje ta proměna do spíčte tady toho rozhraní. A přidat mi to teda do týmu výpovědu. Pak mi nadimenzuj proměnou, která je rozhraní IMX, a to, kam mi ukazuje vlastnost mxdocument.focusp, ta ukazuje na nějaký rozhraní, tak a to rozhraní mi ukazuje na objekt aktivní mapy, tak to mi přiřaď do mapy a v tuto chvíli já můžu třeba vypsat mapu výměří. Za předpokladu, že jsem si tam nastavil souřadnicový systém, jestli jsem si ho nenastavil, tak mi to zbuchne v tuhle chvíli. Protože tam nemám ošetřen žádný výjimky. Jo? Bacha na to, za ty kódy, které tady mám, tak jsou psan bez ošetřování výjimek, takže zase potom si budeme ukazovat taky na tohle. Případně můžete vypsat jméno té vybrané vrstvy. Jo? A to je... Všimněte si, že kdybych tam tohle část kódu neměl, tak tohle pořád můžu udělat. Jo? Tam je to rozvětvené. Takže to je k tomu. Jo, ještě co máme. Tady se dostáváme k tomu, že si nadefinujeme ještě vrstvu. Jsme v tom obecným rozhraní a bez toho, abychom věděli, jestli jsme na rastru nebo na vektoru nebo na ničem, tak si můžeme vybrat vybranou vrstvu a vypsat jméno. Takže tohleto my bychom měli si vlastně vyzkoušet v rámci toho cvičení, kdy si zkusíme teda tenhle ten jednoduchý kód napsat a rozhýbat si to v tom Visual Studio. A jo, že to je z té přednášky všechno pro tuhle. Jsou dotazy ještě k té přednášce? Jo.